Dobrý den, tak já bych se vás chtěl přivítat na posledním workshopu. Já bych se chtěl věnovat finalizaci modelů, to znamená, že bych chtěl něco říct o výrobě pozičních světel, o výrobě antén na letadlech a o tom, jakým způsobem třeba si udělat pitotky po případě takovýhle zbraně, co mám tadyhle nařezen z jinějších jehel. Tak já bych popsal postupně nějaký různý kroky. Když byste měli jakýkoliv dotazy, tak hned na mě střílejte otázky, pokusím se vám hned obratem odpovídat. Tak, co se týče různých antének, které se vyskytují na letadlech, tak můžeme začít úplně nejobyčejnějším krokem, což je vytažení antének v podstatě z plastové tyčinky. Já bych to ukázal, jakým způsobem se to dělá. Stačí použít kousek rámečku, plastik a nějaký zapalovač. Já teď budu ukázat různé možnosti, různé varianty, jak by se to dalo vytvořit. Když chci vytahovat tu nit, tak v podstatě se snažím tu tyčinku takhle celou prohřát. Protože musí se to takhle už pěkně kroutit. Potom už můžu vlastně tu anténu nebo tu nití vytáhnout. Takže si v podstatě takhle udělám nitku, s kterou potom můžu vytvářet různé antény, po případě výplety a tak dále. Tak. K tomu se dostanu. Co se týče pevnosti, samozřejmě ta nít z toho plastiku je sice hrozně rychle vyrobená, ale je to samozřejmě křehký, jo. Trhá se to, jo. Takže to je jedna z nevýhod, nicméně se to taky dá použít. Tak. Když najdu sekundový lepidlo, tak vám ukážu, jak se to lepí. Dával jsem si ho. Tak. Většinou, když se to vytáhne, tak samozřejmě u té tyčky je ten plastik silnější, kousek dále je samozřejmě tenčí, takže já většinou se snažím vybrat jakoby tu tenčí část té antenky, zase jakoby třeba tu 72, hodně tlustá anténa vypadá jako lano, což jako není úplně až tak ideální, takže je lepší si najít nějaký ten tenčí kousek vlastně toho plastiku, ty plastikové nítě, které jsme si tady vytáhli. Tak. Tak. Co se týče toho lepení, tak se to samozřejmě dá lepit rozpouštědlovýma lepidlama, ale to trvá hrozně dlouho, než to uschne, takže je mnohem výhodnější použít sekundák. Já se to pokusím přilepit i na té druhé straně. Tak. No.
Tak, co se týče té antenky, tak já jsem si ji teďka takhle přechytil. Nevýhoda první, je viděl na první pohled, je to, že to v podstatě ta antenka je křivá, že se musí vytáhnout. Vytahuje se teplem. A musí být teda samozřejmě přilepená. To vypadá, že už to asi se chytlo. Tak. Nevýhoda vytahování teplem vlastně spočívá v tom, že v podstatě, když budu přepravovat ten model někam na nějakou soutěž, tak se mi může stát, že když budu mít hodně velký horko v tom autě, takže se mi to může povolit. Takže jako třeba tuhle stáv bych nepoužil, když bych dělal výplety. Tak bych v podstatě jakoby tohle určitě nepoužíval na nějaký větší jakoby výplety jakoby u těch více plošných letadel, kde budu dělat vlastně jakoby jednotlivý vlastně lana mezi tím, ale použiju to maximálně takhle na ty antenky. Musíte taky dbát na to, že to je křehký, jo. Takže on samozřejmě v momentě, kdy o to zavadíte, tak se může stát, že se to přetrhne. Jo, v podstatě takhle tím teplem je možné potom vytáhnout tu antenku a ona se trošku smrští. Nesmí to být přímo plamen. Musí to být vždycky jenom vlastně jakoby to horkostí z té sirky. Jo, tady vidíte, že se ta antenka vytáhla. Jo. Tohle je v podstatě úplně nejzákladnější taková nějaká možnost pro vlastně znázornění těch antenek. Když je to z toho plastiku, tak to ještě musím natřít. Pokud bych použil třeba černou plastikovou tyčku, stříbrnou plastikovou tyčku, tak v podstatě už to potom nemusím nově vlastně znova barvit. Bohatě stačí vlastně použít pouze vlastně ten plastik jako takový. Tady vidíte, že se mi to vlastně celý vytáhlo. Ty přešnívající části potom stačí zařezat skalpelem nebo ostřihat, ale nůžkama to není dobrý ostřihat, protože se to může odpinknout vlastně od těch už nalepených částí. Ale samozřejmě to jde, když je hodně tenký ten plastik, jo? Vidíte, že se to pak může takhle utrhnout. Takže prostě tuto jsou hlavní nevýhody toho, když si budete dělat antény a budete vytažený z rámečku. Jde to, ale je to křehký. Takže jako druhou variantu, kterou bych jsem chtěl tady ukázat, tak je v podstatě tvorba antén pomocí chemlonu. Oproti tomu, co jsem tady ukazoval vlastně s vytahováním těch antén z toho plastiku, tak ten chemlon je výhodnější v tom, že je pružný. To znamená, že kdykoliv o něj zavadím, tak se mi nestane to, že to utrhnu, jako jsem to utrhnul tady. Ten chemlon je takováhle vlna. A já jsem si tady koupil nějakou stříbrnou vlnu, tenhle z toho celý klubko stálo asi 9 korun. A myslím si, že tuto jako několik modelářských klubů na jejich všechny léta se dají využít prostě tuto množství, ještě zbyde hromada na furt. Protože v podstatě já si vždycky jen vezmu takhle ten jeden vlas z toho šmodrchu. Z toho v podstatě rozpletu tu vlnu jako takovou. A v podstatě jednotlivý vlákna potom můžu použít vlastně na ty antény. Můžu použít takhle samostatný vlákno, který je velmi tenký, anebo můžu použít vlastně, když si vezmu dva ty vlasy a skroutím si je, tak vlastně můžu naznačit točenou anténu, stejně jako to mám tadyhle. To se potom, když se můžete přijít podívat sem k tomu, abyste viděli, jak to vypadá. Co se týče toho chemlonu, tak vidíte, že on nedrží rovně. Jo, že musí se vyvazovat. To znamená, že
někdy stačí jenom, v podstatě jako jsem to udělal tady, že jsem provrtal vlastně na té anténě, na té kabině, v podstatě to navíjení, tam jsem si udělal dírku, protáhnul jsem tam tudy jedno to vlákno z té chemlonky a tadyhle jsem si vytvořil očko. Očko je vytvořen z trnkých drátků a já jsem si na to připravil v podstatě takovýhle kraťonký kousky drátků, z kterých si ty očka vytáčím. Postupuju tak, že si vezmu nějaký drátek. Třeba takovýhle nebo tenčí, to už je jedno, podle velikosti toho očka. Ten drátek takhle nasunu do toho tenunkýho, z kterého budu tvořit to očko. A v podstatě takhle v ruce takhle si vlastně udělám jednotlivý napínáky. Kde má vlastně očko a vlastně skroucenou spirálu vlastně z toho drátku. Tohle z toho už já potom jenom si zastřihnu kombinačkama. V podstatě to množství, který jsem si udělal, to očko, který jsem si vytvořil. V podstatě mám takhle připravený základ na to, aby se mohl tadyhle ukotvit tu antenku. Vyvrtám si do toho plastu malou tenkou díru, do té malé tenké díry vlastně vložím tohle z toho očko a mezi to vlastně vyvážu ten chemlon. V podstatě většinu, tady jsem to vytvořil tak, že jsem si tady udělal tu dírku, takže jsem protáhnul jednu tu chemlonovou, to jedno to chemlonové vlákno vlastně skrz tu díru. Stočil jsem, v podstatě prostrčil jsem ty oba konce přes to očko a pak jsem to v podstatě jakoby stočil. Tím pádem jsem si vlastně udělal takovouhle kroucenou anténu. No a potom jsem to normálně jsem si tady udělal uzel a zakáp jsem to vteřinovým lepidlem. Přebytek jsem zařezal skalpelem a v podstatě anténa je hotová. Anténu jsem potom natíral nějakou kovovou barvou, která tuhle ty syntetické barvy tomu neublíží, takže se dají krásně a jednoduše natírat ty antenky a může se použít v podstatě jakýkoliv odstín vám přijde vhod na to. Já jsem tady použil odstín Gunmetal, který mi přijde takový na to ideální. Snažil jsem se tady u toho modelu naznačit i v podstatě vyjiskřovače, ty kondenzátory, takže já jsem vytvořil takovýhle lepidlem. Je to lepidlo na kabinky Destors a vytvořil jsem to tak, že jsem v podstatě jenom nakápnul větší kuličku toho lepidla, protože je takový hustější a vlastně vytvořil jsem tam ty kondenzátory. Ty kondenzátory se můžou udělat tuhle s tím lepidlem, nebo je vhodnější je udělat na několikrát. V podstatě udělat si tam takhle tu kapičku, nechat ji uschnout, ono se to trošku seschne a potom v podstatě to udělat třeba několikanásobně. No je to sice třeba na 2-3 dny práce, protože než to proschne tuhle s tím množství, ale můžete si pak skorigovat vlastně velikost té kuličky toho kondenzátoru. No. Výhoda toho je, že je to čirý. V podstatě na některých fotkách je to čirý, na některých fotkách je to bílý, takže ono asi spíš záleží na vás. Ono stačí takhle vymáčknout kapičku toho lepidla a jenom si takhle brnknout do té antény a ono se to samo obalí vlastně kolem toho lanka, jo? Takže takhle vlastně jsem to tam přidal a v podstatě už se toho dál nemusíte dotýkat, stačí to opravdu jenom takhle tu kuličku toho lepidla natáhnout na tuhle anténu a ono se to v podstatě takovýmto způsobem vytvoří. Tím, že je to v podstatě disperzní lepidlo, myslím si, že by to šlo udělat i Herkulesem, výhoda tuhle lepidla je, že má vlastně ten aplikátor.
takže se to tam dá docela rozumně nandat. Že tady je vlastně vidět krásně, jak se to v podstatě samo vytvoří. Jinak s tím chemlonem lze vypléct i dvoubločník. Já tady vlastně dole ve výstavě mám udělaný jeden dvoubločník EFAGAR 253. Vlastně celý jsem to vyplejtal touto chemlonovou vlnou, ale předcházelo tomu to, že jsem si vlastně udělal všechny napínáky z těch drátků, co jsem tady vlastně ukazoval, jak jsem vlastně z těch kraťonkových drátků jsem vlastně si stáčel ty jednotlivé očka těch napínáků. Ty očka těch napínáků jsem v podstatě potom lepil sekundový lepidlem do těch předvrtaných dír na tom křídle. Samozřejmě musí se to udělat dopředu, aby se k tomu člověk potom mohl dostat. A v podstatě potom jsem to mezi sebou vyvazoval. Je to taková trošku časově náročnější práce, ale tím, že vlastně už tu chemlonovou vlnu můžu v podstatě na jedné straně si ji napevno zavážu a na druhé straně si ji vlastně protáhnu tím očkem, vyšponuju a zakápnu lepidlem, tak už vlastně nemusím nic potom vlastně vytahovat, jako jsem to tady ukazoval, že jsem vytahoval vlastně tu plastovou antenku vytaženou vlastně z takovýhle tyčky, tak jsem to vytahoval teplem, že jo, tady už se pak nemusí nic vytahovat, když ho to náhodou bentnu, tak se mi nestane, že se to ukazuje. Máte docela hodně, je to pružný, takže je to docela použitelný i právě na ty dvouplošníky. Tady konkrétně jsem použil dvojitou tu vlnu, nebo to vlákno dvojitý. U toho dvouplošníku jsem třeba použil úplně obyčejně jenom vlastně jakoby tu jednu samostatnou vlastně šňůru, ale pak jsem ji samozřejmě natíral ještě zase tím syntetickou barvou, vlastně nějakou kovovou. Tak. To by bylo něco málo nějakým anténám a podobně. Máte k tomu konkrétně někdo nějaký dotaz? Já jsem se zeptal, není to očko moc jako nemodelový na tom Fukuši? Jakože je velký? No, nevím, možná. Takhle. Já mám zkušenost, že většinou si tu antenu jakoby natáhnu a používám možná spodně. A z té doby to vlastně to středový, tam nějaký středový silnější vlákno, zbudu nějaký slaboučí, když dám na čtvrtku, tak se rozpůlím vlastně ještě no. A někdy čtyři vlákna zkrucuje a většinou se nabodnu na jedné straně, natáhnu na druhou stranu a v té dílce, ve které to mám, jakoby ukrmě to, tak to takám vteřiňák. A zvědět je tam jakoby tvrdý konec, který pak zasuvám tý vlastně předvrtanou dírky. A vyšponuješ to normálně, jo, to táhnutím, jo. Mm-hmm. To je taky možnost. Já to chápu, že dvouplošníku, když jsi ponovák mádej, tak jo. Tady já jsem to bočko udělal, ale v podstatě to bočko se dá, když to řeknu blbě, úplně zakápnout třeba gelovým sekundiákem, který jsem tadyhle měl, a pak to můžu celý přetřít, tím pádem to bočko pak není vidět, jo, to je samozřejmě alternativa, jo, nemusí to být udělan takhle, jak jsem to měl udělaný já tady, já jsem vycházel z toho, že vlastně tam v tom červíku v podstatě to nějaké ukotvení takovýhle bylo, takže jsem to tady udělal takhle, ale je to samozřejmě alternativa, je to jedna z možností, jak se to dá udělat, neříkám, že to je všechno, co že se takhle musí dělat jedině takhle, jak jsem to ukázal já, to v žádném případě. Jo? Je to prostě jedna z různých alternativ. Já právě že jsem se snažil najít nějakou alternativu takovou, která se nemusí vytahovat teplem, protože tím, že jezdím na výstavy, tak si právě že myslím, že právě tím teplem to může se povolit a může se v podstatě... Jsou citlivý. Může se to rozhodit. Ještě někdo tady? Někdo je. Tak. Teďka bych chtěl ukázat něco v podstatě jakoby k pitotkám, k anténám, teda k pitotovým trubicím a podobně. A souběžně to vezmu s nějakou, hodně se lidi ptají na to, nebo jakým způsobem se dělá vlastně jakoby s něčíma jehlama. Tak já bych ukázal, co já si vytvářím, jakým způsobem si krájím ty injekční jehly. Jak si je zpracovávám. Ty injekční jehly jsou výborný. Já je použiju, tady mám vlastně různý profily těch injekční jehel. Jejich výhoda spočívá v tom, že se dají do sebe zasouvat. Jo, různě velký profily, že se s tím dají krásně naznačit písty. A dají se s tím samozřejmě naznačit i ty
i ty pitotky, jo? Že v podstatě jakoby pitotka je nějaká v podstatě tadyhle u toho fakt konkrétně třeba tyč, která je potom stenčená, takže já vlastně jakoby nakombinuju drátek a tu injekční jehlu a vysvětlím, jakým způsobem vlastně se to dá nakrájet. Tak, vyberu si nějakou konkrétní velikost té jehly. Jo, adekvátní profil v podstatě té pitotky, kterou já tady budu tvořit, kterou na toho Focke-Wulfa. A ještě předtím, než s ní začnu pracovat, tak jako první vždycky vezmu šmirgl. Takovýhle nějaký hrubší, to je nějaká 320. A zdrsním to. Nejdřív si ten šmirgl takhle stáhnu přes hranu stolu, aby se mi stočil. A tu injekční jehlu v podstatě celou takhle obrousím. Když já ji takhle vlastně jakoby zdrsním, tak mi na ní potom dobře drží barva a dobře se v podstatě s tím pracuje. Jo? Jako první odstraním vždycky tu špičku. Já používám takovýhle malinký svěráček. Já používám žiletkovou pilku. Já už mám teda takovou oštípanou, ale ono to v podstatě stačí. Tohle kalená žiletková pilka s tím úplně si poradí jednoduše, dá se to krásně krájet. Tak. Vždycky, když se to uřízne, tak v podstatě se mi tady udělají takovýhle různý groty a to, což je samozřejmě k ničemu. Takže tam je potřeba to vždycky zabrousit. Ty injekční jehly se dají krásně opracovávat jak šmirglem, tak pilníkem, a je to docela měkký. A tou kalenou žiletkovou pilkou to jde taky krásně krájet, takže to je ideální. V podstatě do té injekční jehly já si můžu takhle zastrčit drátek. Jo, tím pádem vlastně udělám tu tenčí část, která vlastně z té pitotové trubice vlastně kouká. Lepím to všechno sekundovým lepidlem. Tak. Si ještě zaříznu. Ještě když si vlastně takhle tu injekční jehlu zdrsníte a zbrousíte, tak se na to potom dá mnohem psát i tuškou, jo? Že vlastně když si potřebujete tam naznačit, v jaké části se to bude řezat, tak na tu vlastně jakoby čistou injekční jehlu ta tuška moc nedrží. A takhle na tuhle tom zbrouseným už to samozřejmě drží dobře. Potom, co se týče nějakého barvení těch vnějších jehel, tak dají se vyžíhat nad plamenem, to je jedna z možností, anebo je možný tu vnější jehlu natřít přípravkem, který se jmenuje Metal Primer, dělá to Gunze a dělá to Tamiya. To je v podstatě základ pro kovové barvy, a v podstatě, nebo na kovový materiály, takže vlastně když já si potom na tu injekční jehlu natřu takhle tuhle s tím přípravkem, tak mě na to potom bude držet výborně jakýkoliv barvy. Jo, vidíte, že to jde krájet úplně samo. Zase je potřeba zabrousit to dolomení. Tak. Tak teďka, co se týče vlastně té antenky, tak když mám takhle prostě křivej ten
ten drátek. Tak abych ho vyrovnal, tak na to bude tam takový fígl. Stráží moc, já tuto kluka není, lidi by se to asi nelíbilo. A já to využívám tu šupleru, protože na tuto práci, co potřebuji udělat skvělé. Já si vlastně také vemu kousek toho drátu, vemu tu šupleru a v podstatě to takhle vyválím ten drátek na tvrdé podložce a když to udělám, tak je ten drátek úplně dokonale rovnej. Jo, nemusí se to dělat zrovna konkrétně takhle šuplerou, ale chce to vzít něčím v podstatě tvrdým, nějakým tvrdým kovem, který vlastně dokáže ten drátek takhle srovnat. Jo. Pokud by jsem vzal nějaký silnější drátek, třeba takovýhle, tak to tím můžu udělat, tak ten můžu srovnat úplně stejným způsobem. Stačí prostě zatlačit na ten drátek a v podstatě ho rozválet a v podstatě si ho takhle srovnám jakýkoliv. Jo. Takže je to takový drobný fíglík, který docela často využívám. Tak. Takže pomocí nějakého sekundového lepidla, tak v podstatě spojím takhle tu jehlu s tím drátkem, s tím, že všechno to lepidlo, který mi přeleze skrz, tak jenom stačí takhle hranou toho té kuchyňské papírové utěrky v podstatě takhle jednoduše setřít. To, co se schne, tak už pak stačí ho jemně zabrousit a tím pádem si vlastně tam vytvořím takový ten měkký kuželovitý přechod mezi tím tenkým drátkem a tou hlavní vlastně jakoby tou pitotkou, jakoby tím celým. Zakrátím si to na tu potřebnou dílku. No a v podstatě jsem si vytvořil úplně jednoduše anténu, pitotku, kterou vlastně kdybych ji měl z plastu, tak ji budu muset začišťovat, protože tam na tom bude dělící rovina. Tuhle ty tenouký části většinou bývají sotřepy, takže takhle vlastně nemusím nic začišťovat a už to má rovnou připraven. Když tohle ten kov potom přetřu metal primerem, tak v podstatě získám jakoby ten podklad pod tu barvu, no a pak už to můžu třeba štětcem natřít. Ten metal primér je taky na náš štětcem, taky to přetřujeme štětečkem. A v podstatě mám to připraven na to, aby jsem to mohl natřít jakoukoliv barvou, třeba tady zrovna tuhle s tou syntetikou, kovovou nějakou, to už je jedno. Tak. No, v podstatě tady jsem si takovýmhle způsobem vytvořil teďka tu pitotku. Vím, že už dopředu jsem si tam vyvrtal moc velkou díru, takže to teďka upravím tím, že si vezmu silnější injekční jehlu. Možná mohla být tohle zrovna. Jo, tak tuto zrovna ne, tak ještě silnější. Já mám prostě různý profily těch injekčních jehel, různé velikosti, takže ono potom se to dá samozřejmě kombinovat mezi sebou. Zasunout. V podstatě
podstatě si vytvořím lože pro tu pitotku. Tuto je zrovna veliká jehla, ale každopádně já jsem si nevzal všechny profily co těch nižších jehel, co mám doma, ale v podstatě takovýmto způsobem se dá vytvořit potom to lože pro tu samotnou pitotku v tom křídle. Jo? Takže já si vlastně můžu potom ty jednotlivý vlastně jehly nastrkat vlastně takhle do toho plastu a můžu si takhle připravit i základy vlastně potom, aby jsem tam do toho mohl zastrčit třeba připraven kulomety nebo pitotky nebo cokoliv. Tak. Jste měli nějaký dotaz zase k tomu, klidně se ptejte. S těma různýma pístama, tak vidíte, že vlastně to jde krásně takhle do sebe strkat. Když si vlastně tu tlustou něčního, když si odstraním tu špic, zabrousím si to, tak vlastně si můžu vytvořit jakýkoliv písty. V podstatě můžu to doplnit třeba jenom tam já lepinkou tenkým proužkem, vlastně když si volepím potom tu něční jehlu, tak se můžu vytvořit i různý příruby a tak. Takže vlastně jakoby ty něční jehly mají poměrně široký využití. Co se týče modelařiny, nejenom v tom, když si chci tvořit takovýhle nějaký antény, pitotky a podobně, ale i třeba zbraně, protože třeba konkrétně tyhle kanony, tak vlastně jsou taky injekční jehly. V podstatě jsou to dvě různé injekční jehly, protože tohle je větší profil, tohle je menší profil a vlastně mám tu tenčí strčenou do té jakoby chráničky, která vlastně procházela skrz to křídlo, jo. Takže vlastně i takovýmhle způsobem se dají využívat prostě na ty injekční jehly. A jak jsem říkal, výhoda toho je, že ty injekční jehly už nemají vlastně jakoby dělící rovinu a hlavně jsou už rovnou hladký, takže se dají krásně používat. Tak. Co se týče pozíček, já bych postoupil teda v poslední části. Poziční světla je možné využívat různě. Můžeme si pořídit takovýhle světla, které dělají různé firmy, které se zabývají vlastně odlivanýma doplňkama. Takže tady mám prostě různý tvary těch poziček. S tím, že v podstatě si stačí vybrat tu konkrétní, vyříznout a nalepit na model. Musí se to lepit vždycky sekundovým lepidlem. Dá se to sekundovým lepidlem se dá vyhnout v případě toho, že si do toho místa, kde se vlastně bude lepit to světlo jedno, tak si tam do toho vyvrtáte dírku. V podstatě můžete také nechat ten základ toho světýlka konkrétního, který vlastně je tady k tomu lícímu špalku připravený. Takže v podstatě potom vy můžete do té předvrtané dírky vložit ten konkrétně vybrané světýlko s tím, že to můžete klidně přilepit už potom takovýmhle disperzním lepidlem. Byť to disperzní lepidlo normálně vlastně uretany nelepí, ale pokud si to takhle ošetřím, tak v podstatě tím, že to není namáhaný spoj, nebudu se toho dotýkat, tak v podstatě takovýmhle lepidlem se to dá taky jednoduše přilepit. Výhoda tuhle z těch poziček je, že už jsou rovnou probarvený. Že? Samozřejmě nejčastěji se používají zelený, bílý a červený. Pokud děláte japonské letectvo, tak ty vlastně využívají modrý světla. A pokud máte takovýhle čirý světýlka a nemáte ty konkrétní barvy, které potřebujete, tak není problém si pořídit transparentní laky a těma transparentníma lakama to v podstatě si natřít, tuto čirý světýlko. V případě, že vlastně budu mít takovýhle koncový světlo, který bylo ve skutečnosti takový, že bylo vlastně jakoby čirej kryt, a vlastně v tom čirým krytu byla barevná žárovka,
tak to není vůbec žádný problém vytvořit tak, že vlastně si do toho čirýho světla vyvrtáte dírku vlastně vrtáčkem a potom zevnitř vlastně tu dírku vyplníte takovýmhle nějakým lakem. Tím pádem vlastně naznačíte tu barevnou žárovku v tom čirým krytě. Jo, tohle z toho vlastně není potom problém vlastně zalepit do toho místa na tom letadle konkrétně, kam to patří. Pokud to jsou takovýhle nějaký ty rohový světla, tak samozřejmě musíte počítat s tím, že si musíte upravit ten model tak, že si vyříznete ten roh a nahradíte ho tímhle s tím plastem. To znamená, že ho vylejete sekundovým lepidlem, po zaschnutí to pak samozřejmě ale musíte vyleštit. Co se týče leštění, tak na to samozřejmě využívat takovýhle nějaký měkký brousítka, protože ty měkký brousítka se samozřejmě takhle vlastně jakoby tomu povrchu přizpůsobí. Jo, takže vlastně když budu brousit vlastně to křídlo nebo tu koncovou pozičku a potřebuju to vyhladit, tak samozřejmě ten takovýhle brousítko se mi samozřejmě takhle přizpůsobí tomu profilu toho křídla. Co se týče toho leštění potom, tak vždycky to broušení provádíte pod vodou, samozřejmě namočeným šmirglem, nebo vždycky to prostě mít dostatek vody na to a v podstatě začít na nějakým 400-500 šmirgl a postupovat. 400, 500, 800, 1000, 1500, 2000, v podstatě takhle postupně přidávat ty jemnosti, nakonec použít leštící pasty, co jsou, třeba tam je nadělá tři druhy, hrubou, střední a nejjemnější, vlastně tím si to úplně dokonale vyleštíte. No a já ještě to používám vlastně vlněný kotouček do vrtačky a tím vlastně ještě udělám finální doleštění. Takže tím pádem vlastně potom, i když jste to tmelili, i když jste to brousili, tak vlastně takovýhle světýlko vlastně můžete krásně vlastně jakoby rozsvítit a zprůhlednit. Jenom vlastně tím, že budete pečlivě vlastně zabrušovat tenhle a zlešťovat tenhle povrch. Tak. V případě, že si budete tvořit vlastní antenky, tak můžete použít čirý plasty. Čirý vlastně světýlka z takovýhleho plastiku. Není problém udělat zase za pomoci tepla. Zase si to nahřeju. Vytáhnu si. Když samozřejmě takhle si nahřeju ten plastik a vytahuju to pomalu, tak z toho neudělám nítě, ale udělám si z toho silnější materiál. Jo? Když to budu tahat rychle od sebe, budu mít nítě, ale ta nítě konkrétně teď, tu já jsem teď konkrétně nechtěl. Takže já si takhle zastřihnu ten kulík čirej, který jsem si tady vytvořil. Pak v podstatě vytvořím kuličku tím, že nebo jakoby světlo takovýhle, že to vlastně přiblížím znovu tomu plameni a on se mi vytvoruje ten tvar nějakého toho světýlka. Pak si zase můžu navrtat dírku, kam konkrétně takovýhle světlo přijde, zaříznu to a zalepím to do toho a pak to samozřejmě si můžu nabarvit, jak potřebuju. To je jedna z možností, jak to udělat. Druhá z možností je ta, že když ten model stavím, tak ku příkladu Američani dost často mývali na těch svých letadlech semafor, který býval tady v těch místech, což byly tři různobarevné světla. V podstatě pokud bych to tady vytvářel na tomhle modelu, tak bych vyvrtal díru, tak bych si vzal takovýhle vytažený kousek čirýho plastu a ten bych prostě silou sekundovým lepidlem nacpal do té vyvrtané dírky. Když to budu takhle strčen do té vyvrtané dírky,
tak to potom zase všechno zabrousím, zaleštím a v podstatě mi vznikne v tom neprůhledném plastiku kruhovej podle velikosti, který si vrtáku, který si vytvořím. A nacpu do toho vlastně ten čirý plastik, tak vlastně po vyleštění tak budu mít přesně kruhovou čirou zasklenou vlastně díru, kterou pak stačí, když mu třeba rycí šablonku a vlastně obryju si potom to světlo, takže mám konkrétně ten semafor vlastně vytvořený úplně jednoduše takovýmhle způsobem. Pokud to samozřejmě ta stavebnice neřeší. Tak. Jiná alternativa, jak si vytvořit ty pozičky vlastní, tak je u některých leptů veterinárů, tady konkrétně mám třeba 32 F8 fokouše, tak tady po okraji těch leptů tak se nachází takový slzovitý otvory. To je šablonka na v podstatě tyhle pozičky, kapkovitý. Tuhle to původně vím, že prodával jako samostatně brněnská firma Griffon, ty to prodávají na takový malý čtverečku leptu. Taky tam byly různě veliký, byly tam jak kruhový, tak kapkovitý vlastně takovýhle otvory. A já ukážu, jakým způsobem vlastně se tohle dá vytvořit. Tak si zase mu čirý plastik, rozehřeju jenom ten konec, aby to bylo co nejměkčí. Jo, a v podstatě do toho plechu takhle vmáčknu ten roztavený plastik. Tím pádem vlastně se mi tady udělá přesně tvar té kapičky a mám vlastně tadyhle tak jsem si vlastně jednoduše vytvořil pozičku. Jo? Tady je vlastně takhle tvar ty pozičky. Tu pozičku já potom seříznu. A v podstatě mám takhle připravenou kapkový světlo, který já si pak můžu už nalepit kam potřebuju a potom samozřejmě můžu ho natřít nějakým transparentním lakem, který prostě na tohle to budu konkrétně používat. Takhle vlastně potom to můžete už lepit úplně obyčejným rozpouštědlovým lepidlem, po případě takovýmhle disperzním lepidlem. Nanesu si drobě toho ty disperze a do ní se pokusím tak. Jo, tady jsem do toho vlastně vytvořil teďka tu pozičku. Takhle jsem si vlastně vytvořil úplně jednoduše a rychle vlastní pozičku podle konkrétně vybrané velikosti tadyhle z těch kapek, co jsou tadyhle vlastně na tom okraji toho leptu. Tak. Teďka s tím samozřejmě můžu pracovat, jak jsem říkal, jak potřebuju. Můžu to natřít vlastně nějakým tím transparentním lakem, v případě pokud je čirý to světlo, můžu to nechat takhle, jak to je. Tak. Pokud byste měli teda ještě nějaký dotazy k tomuhle. Uvolí si mluvil o to leštění. No. Ten vlněný kotoučen, když dáš tam na sucho. Já to leštím na sucho tím vlněným kotoučkem. Dává to vyšší otáčky, ale musí se opatrně, protože při tom leštění se to zahřívá. Takže v momentě, kdy se to zahřívá, tak samozřejmě se mi může stát, speciálně když budu leštit kabiny, že ty kabiny
samozřejmě naleptám nebo nějakým způsobem prostě poškodím, takže musím opatrně, jo. Vždycky prostě to přeleštím a snažím se nepřejíždět přes hrany, protože mám to může totiž i zbrousit, prostě spálit ty hrany, takže musí se s citem. A zkoušel jsi někde naležení z hrůbastu? Zkoušel, ale ono jakoby je potřeba vybrat jakou. Protože pokud použiješ zubní pastu třeba takovýma těma perličkama takhle, tak se to tisně dá samozřejmě podrapat, jo, ten model, ale tak jako já už jsem takovýhle věci upustil, já jako většinou používám věci, které jsou na to určené, takže ty různé leštící a brusící pasty, které jsou dost kvalitní třeba od tam je i od Gunze, ale dostupný hlavně. A co se týče ještě těch leštících past, teda, když už teda o tom tady mluvíme, tak ty leštící pasty, já je většinou nanáším, když mám nějaký ten, třeba tady tu kabinu, kdybych leštil, tak si většinou tu pastu nanesu na prst a vlastně leštím to vlastně prstem a potom to omývám vodou. Když to vlastně celý, jakoby tu kabinu namočím do té vody, tak vlastně to celý proleštím, ale jenom prstama, jo. Já vlastně na to nepoužívám žádný jiný nějaký prostě aplikátory nebo něco podobného. Pro mě je nejvýhodnější asi vlastně tohle všechno zkusit jenom jakoby tím teda jakoby to nanést a vyleštit jenom těma prstama. A samozřejmě vodou, jo. Tou vodou vlastně se to potom ještě jakoby doleští. No a úplně vždycky úplně nakonec prostě použiju ten vlněný kotoušek a udělám prostě finální leštění tím vlněným kotouškem. Jenom se chtěli tam hovat ten lak futu, když se potom namáčí, to fakt jenom namočit a postavit tu kabinu negativu schnout? Pravděpodobně jo, nemám si zkušenost, no. Ještě jsem to neskoušel. Lak Future používám teda, ale používám jenom jakoby na stříkání, jakoby na lakování lesklým lakem pro jo, vlastně pod obtisky a pod voš, ale ještě tuto jsem neskoušel. No. Pokud byste teda neměl někdo žádný dotaz, tak já vám děkuju. A bych to ukončil.